Jo, jo, co guys, já si tam u nového videa z hry GTA 5 Online a v dnešním videu se podíváme na jednoduchý solo money glitch, bude to duplikace aut, bude to tentokrát duplikace aut pro chudší lidi, takže k tomu nebudete potřebovat svoje vlastní auto, jo, nebudete k tomu potřebovat LG, nebudete k tomu potřebovat nic těchto z těch drahých aut, tenhle ten glitch je opravdu pro ty chudší, takže lidi, tady konečně máte glitch pro vás. Furt jste si stěžovali, že ty glitche jsou strašně náročný, že k tomu potřebujete věci za miliony. Takže tady teďko máte glitch, kterýmu potřebujete jenom pár tisíc dolarů. A zkuste mi říct, že tohleto je fakt těžký, ty vole. Tak já nevím, ty vole, se jí všechno odpráším. Ale ne. Ještě vám jenom chci říct, že jsem, když napíšete do YouTube Petr Jandas, já vám dám odkaz do popisku videa, natočili jsme spolu video, takže tam zajděte, koukněte, můžete dát like, můžete dát odběr. Ještě zajděte na Instagram můj, máte ho v popisku videa. Stala se nám taková špatná zpráva, spíše smutná událost. Zemřel nám XXX Extension, takže jo, to je taky špatný. Takže na Instagramu mám takové pěkné video s ním, takže zajděte tam, koukněte se, můžete po případě dát srdíčko a když už tam budete, dejte tam rovnou follow, pokud nemáte, protože se tam dozvíte opravdu, ale opravdu důležité informace. No, k tomu z tomu money glitchi budete potřebovat, co vlastně k němu budete potřebovat? Vy k němu budete potřebovat svůj vlastní garáž, kterou už samozřejmě máte dávno koupenou, takže vlastně vy potřebujete jedno jediný auto. My si to ukážeme, je to Bapit XL. Tohle auto se dá jednoduše sehnat kdekoliv na zemi, jo, teda ne na zemi, kdekoliv na ulici, v oblasti té pouštní části, kde je prostě ta poušť převážně, tam to auto jezdí běžně, já ho každý den prostě potkávám, jednoduše stačí, abyste si tohle auto vzali, odvezli si ho do garáže, jo, ještě předtím jeďte do Mochopu, dejte si tam, aby to auto bylo kompletně vaše. K tomu glitchi doporučuji nějakou větší garáž. Já to ukážu s dvoumístnou garáží, ale vám doporučuji velkou, protože ten glitch se dá dělat furt do kolečka, furt do kolečka, furt do kolečka. Pojďme se na to tedy teď podívat. Takže jednoduše dáme options, online, play job, Rockstar created mission a dáme si tady misi, která se jmenuje Time to get away. Jednoduše tu misi zapněte, tady potvrďte na tenhle tam alert křížek. Při nejlepším bude, když budete u té svojí garáže, jo? Tohle zapínat. Jenom takový doporučení. Teď se vám ta mise bude loadovat. Tak, buď to vás to někam napojí, což nedoporučuju k někomu, pokud vás to napojí. Mně se na první pokus tady krásně povedlo dát, že tuhle tu misi, že zrovna není aktivní, tak dáte kolečko, že ji chcete hostovat, když budete mít tenhle tam alert. Pravděpodobně, že se vám to ukáže na první pokus je vlastně takových 80%, protože to prakticky nikdo nehraje tyhle mise. Takže jak máte tenhle ten alert, jednoduše stačí dát kolečko, tím založíte svoji vlastní tuhle tu misi. No, potom co teda dáte kolečko, tak se vám ta mise bude vytvářet. Takže, jakmile se nám mise vytvořila, tady nic neměníme, jo? Protože my nebudeme chtít peníze z téhle mise vůbec nic. Jednoduše dáme Confirm Setting, potvrdíme tohle nastavení, takže si jedeme úplně dolů, dáme Confirm Setting. Tam bude ten další krok a už jednoduše dáte play. Nepotřebujete mu žádného kamaráda, jo? Pokud nechcete utrácet takoby prachy nebo jste nenašli to auto, tak můžete k tomu mít kamaráda, který vám to auto půjčí, což je taky výhoda. Můžete mít kamaráda, který vám to auto půjčí a vy si ho nebudete muset kupovat nebo ho nebudete muset hledat na ulici. Ale doporučuji dělat to sám, protože dá se to udělat úplně v pohodě sám. Jo? Kamarád je tam jenom od toho, když prostě jste líný hledat to auto, tak jestli on ho má, tak vám ho půjčí. No, můžete si všimnout, že já jsem u své garáže, garáž je aktivní, do garáže se dá jít. Teď si přes mechanika zavolám auto, ukážeme si přesně, který auto potřebujete. Je to opravdu, když se ho chcete koupit, tohle auto je opravdu levný, stojí 45 000 dolarů, jmenuje se Sand King XL. Ale pokud se ho nechcete kupovat, tak jednoduše zajďte do části, kde je převážně poušť, je to nejde u toho letiště. No a tam se to auto vyskytuje, jednoduše si ho vezmete z ulice, protože ono se na ulici objevuje, tohle auto vypadá takhle. Sice se na ulici objevuje
jenom dvoudveřová verze, ale i ta vám stačí, jo. Takže na ulici si vezměte tohleto auto, když ho potkáte. Nemusíte ho kupovat, takže vlastně vyděláte glitch, z kterého budete mít peníze. A do toho glitche jste nedali ještě ani korunu. Co my teďko musíme udělat? My teďko musíme zajet na určitý místo. Já vám ho ukážu, kde se to místo nachází na mapě. Nachází se přesně tady, koukejte, já vám to přiblížím. Tady přesně se nachází to místo, takže to označíme. Toho žlutého bodu si vůbec nebudeme všímat, protože ten žlutý bod nás nezajímá. Proč se vlastně tohle dělá v misi? Normálně, když si tohle auto vezmete, tak to normální session nebo solo session, tohle auto můžete taky najít, jo? Tam, kam my teďko jedeme, tam se dá taky najít. Ale šance, že se vám tam to auto objeví, je malá, protože na normálních session a takhle se to auto objevuje strašně zřídka a je opravdu těžký ho najít. Ale jakmile máte misi, tak o misích je známo, že se v těch misích objevují vzácná auta o dost jednodušeji, protože nevím, proč je to tak, ale pokud jste misi, pokud jste dělali nějakou misi, mohli jste si všimnout, že jste potkali nějaký auta, který jste vůbec za celou dobu hraní GTAčka v onlineu normálně na obyčejný session nepotkali, jo? Je to tím, že prostě se vám v misích akorát objevují speciální vozidla. My teďkom za jedním speciálním vozidlem jedeme. A tohle auto se vám bude líbit, protože buď to si ho, můžete ho duplikovat, jo? A můžete se i jedno nechat, protože je pěkný, už je vytuněný. Takže to auto se dá jednoduše prodat. Má tuning, prakticky 100% se dá říct. A co víc si přát. Takže jakmile my jedeme k tomuto místu, můžete si všimnout, že už teď všude jezdí ty auta. Jednoduše se tady dají fakt najít. No a můžete napravo vidět na tom parkovišti takový opravdu hodně světlé modrý auto. A to je přesně tohleto auto. Do tohohle auta si teďko nastoupíme a odvezeme si ho do naší garáže. Protože tohleto auto je vytuněný, můžete si všimnout, že má prakticky 100% tuning. Ještě můžu říct, tohleto nemá 100% tuning. Dají se tady najít i auta, které jsou o dost víc vytuněný. Většinou má žlutou barvu, tady se objevují dvě verze, buď to tady tato světle modrá, která je takhle vytuněná, nebo se tady objevuje ještě víc vytuněná verze, což je žlutá a za ní dostanete víc peněz. Je to náhodně, která se vám objeví, vy to nějak neovlivníte, podle toho, jestli tam s něčím přejedete, je to úplně jedno. Buď je to to, anebo to je to 50 na 50. No a jednoduše, jakmile jste tohle auto získali, jakmile jste si do něho nastoupili, si ho teď odvezete do svojí vlastní garáže, jo? Může to být jakákoliv garáž, nepotřebujete speciální garáž a ta garáž může být kdekoliv, jo? Takže pokud můžete si to auto klidně odvést i do vašeho apartmánu nebo do vaší office. Já už budu tady u svý garáže. No, takže tohle auto takhle jednoduše můžete získat. Teď vám vysvětlím, o co vlastně půjde. O co vlastně jde spíš. Já mám jenom dvouslotovou garáž. Pokud vy máte třeba, já nevím, garáž pro 5 aut, tak si to první auto, s kterým jsme tam jeli, 5krát sežeňte na ulici. Protože vy jakmile přijedete do garáže, tak ano, můžete si to auto sehnat tady na ulici, přímo v té misi, nebo si můžete zavolat to auto, který jste tam nechali, jo? Je to takhle lepší, že nemusíte furt hledat tamto auto. Takže si ho můžete zavolat a vy tam zase pojedete znova. Takže, zajedeme do garáže. Teďkon, já jelikož už tady nebudu mít místo, jo? Jelikož já tady nemám místo, tak vy uděláte vlastně to samý. Vyjdete ven, zavoláte si vaše auto, to, s kterým jsme tam dojeli, nebo pokud pojedete i na ulici, tak se ho vezmete. No a pojedete zase na to samé místo. Tam se vám to auto znova objeví a přivezete si ho zase znovu do garáže. Takhle to můžete dělat, dokud se nenaplníte všechny garáže. A jednoduše, pokud už máte plný garáže, tak otevřete telefon, dáte křížek na ten prostřední, tam se vám ukáže ta vaše mise, dáte kostičku a křížek. Jak jsme viděli na videu, to vás jednoduše takhle odpojí. No a teďkon se vám bude načítat takhle hra. No a já vám teďkon ukážu, že jenom tyhle ty opravdu hodně jednoduchý kroky vás přiblížily k tomu, abyste byli v GTA 5 online o něco bohatší. Pojďme si teda ukázat, jestli se nám to auto opravdu uložilo nebo ne. Samozřejmě všechny auta, které si tím vlastním způsobem tam dovezete, se vám uložej. Tak já jsem se tady dojel ke garáži a půjdeme se podívat dovnitř do té garáže. Takže pojďme.
No a jakmile se vám ta garáž načte, můžete si všimnout, že ano, v té garáži jsou veškeré auta, které jsme si sem dovezli. No a co vám teď jenom zbývá, je tohle auto prodat. Doporučuji denně maximálně prodávat 3 auta za sebou. To je nejbezpečnější způsob, můžete prodat 4-5, jo, taky jsem prodával 5-6 aut, jo, nic se mi nestalo. Ale já doporučuji prodávat 3, je to nejbezpečnější způsob, abyste nedostali daily sell limit. My se teď pojedeme podívat, kolik tohle auto, za kolik se dá vlastně prodat. Jo, vám chci upozornit na to, že musíte si říct, jo, do tohohle glitche jsem nedal ani korunu, takže berte to s rezervou, jo, tohle auto se dá prodat za 19 000, já ho mám nabouraný tak, no, tak 18,5 tisíc. Za tu lepší verzi to bude plus minus těch 20 tisíc. Když tohle auto prodáte 10krát, máte přes 200 tisíc. Myslím si, že je to výhodný na to, že jste do tohohle glitche nemuseli dávat ani korunu ze svého účtu. A prostě je to opravdu hodně jednoduchý money glitch. Takže pokud jste dokoukali video až sem, já moc krát děkuju. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Pro více videí, pro více glitchů, nezapomeňte dát odběr. Po případě můžete sdělat mi se své kamarády. My se uvidíme zase u dalšího videa a zatím zdarec.